Ale Veru, vzpomínáš, jak se na ten moment, jak jsme chodili po lanterně a obhlíželi jsme prostě ostatní piče a koukali jsme vlastně, kdo co má, když jsme vybírali jakoby první výbavu ke karavanu. Ne, vzpomínáš na to? Ne, jasně, jasně. Já si na to normálně pořád vybavuju, já si to pořád vybavuju. A vlastně jsme si říkali, ale stán nebo markýza a jaký grily mají a mají jako televizi, že mají venku takovýhle různý serpetičky. Vlastně v tomhletom videu vám chcem ukázat takový jako malej update toho, co jsme si nachystali na tuhle sezonu, naše jako karavanové vychytávky, protože je toho kopec zase novýho, protože jak to žijem, tak přicházíme na věci, které jako potřebujeme a zároveň přicházíme na věci, které zase tak úplně nepotřebujeme, že? To je pravda. Takže se podíváme, máme takových určitě 15-16 vychytávek karavanových, že určitě to dokoukejte celý, protože to je toho jako kopec. Tenhle ten kempík připomíná takový ty naše začátky, ne? Prostě tady vedle karavanu našeho, tak je prostě normálně auto, rodinka a rodinka pár a mají stán prostě, přátelé. Mají stán, jo. A to ale ono je vidět, že oni kempují dlouhý léta, protože to mají vychytaný. To je super, jo. Třeba teďka tady, tak tady vedle nás, tady naproti, tak tady je normálně celá rodina. Mají prostě, vzali si dva piče, mají prostě jeden, že jo, jako dva stany prostě na to na jednom piči. To není rodina, že jo, to jsou ženy s dětma. Jo. Jsou čtyři ženy a XY dětí. A normálně prostě si tam udělali z druhého piče, si udělali dětský hřiště, party stary. Prostě to tak jako žijou, je to takový jako dobrodružství, no. Prostě s tím karavanem už to není takový dobrodružství, už je to vlastně extrémní luxus oproti tomu, co to bývalo, že? To je pravda. Extrémní luxus a pořád to posunujeme dál, prostě až uvidíte zase věcičky, co máme. Ale tak patří to k tomu. Teďka je to v téhle fázi našeho cestovatelského jako života. Patří tyhle vychytávky do našeho života, do našeho cestování, že? Jdeme se na ně podívat. A mimochodem tohle video je sponzorovaný Kempiry, ale o Kempiry si řekneme něco za chvilku, protože jednu vychytávku vám právě přináší Kempiry. Ja? Dobrý. Tak první vychytávka, kterou pro vás máme nachystanou, tak je Starlink. Je to v podstatě satelitní internet, jestli jste o tom neslyšeli, tak prostě satelitní internet, máte k tomu takovou anténu, dáte to ideálně někde na střechu, potřebuje to koukat na sever a potřebuje to mít čistý výhled. My jsme to pořídili primárně kvůli tomu, že vlastně po naší zkušenosti ze Španělska a z Řecka jsme zjistili, že prostě internet je jako problém v kempech. Když jsme se spolíhali na kempový Wi-Fi, tak to většinou byl prostě stres, někde nám řekli, jo, internet je v pohodě, pak jsme tam přijeli a prostě internet nebyl v pohodě, byl pomalej, anebo na tom piči, který jsme si vybrali, tak zrovna na tom piči ten internet prostě byl jako špatný, jo. Takže to byl pořád nějaký, museli jsme něco řešit, dokonce jsme se kvůli internetu několikrát stěhovali, že Veru? Třeba v Albánii, Lake Shkodër, tak tam jsme si vybrali krásné místo a zjistili jsme, že prostě z toho místa na internet nevidíme, takže prostě smůla, takže jsme se stěhovali. Takže teďka to řešíme tímhle s tím. Není to úplně jako levná sranda, pořízení stálo nějakých 11 000 a jakoby to zařízení jako takový, protože to je satelit, a ten podstavec, kábel k tomu dostanete a v karavanu máme normálně Wi-Fi router, takový, jaký máte podobný doma, který prostě ten internet už pak distribuje. Takže 11 000 to vybavení a teďka měsíčně to stojí 1700 korun s tím, že vlastně jezdíte a prostě funguje to po celé Evropě. Takže zatím naše zkušenosti dobrý, pokud by vás zajímalo víc o Starlinku a chtěli byste vědět nějaké naše detailní zkušenosti a možná i jak se to nějakým způsobem aktivuje, jak se to používá a tak dál, dejte vědět dolů do komentářů, zvažujem, že bychom na to natočili jako dedikovaný video, ale potřebujeme vědět, že o to vůbec máte zájem, že by vás to zajímalo takovýhle věcičky, pokud ne, tak tohle je prostě naše vychytávka, jo? Starlink. Tak další vychytávka, kterou jsme si vzali na tuhle sezonu, tak je španělská plynová láhev. Ona je to tak jako na půl vychytávka pro tuhle sezonu, protože my jsme tuhle plynovou láhev prázdnou koupili, když jsme byli naposled ve Španělsku a vlastně přišli jsme k ní tak, že normálně v kempu jsme viděli, že ji někdo na piči normálně nabízel asi za 8 euro a já jsem si říkal tenkrát, hele, já ji prostě koupím, protože pak ji můžu normálně vzít na pumpu a oni mi ji vymění. Teďka jsme ji vyměňovali, když jsem přijel vlastně tady, tak jsem ji vyměňoval za 17 euro za plnou. Proč je důležitý někde sehnat tady, je to, že vy normálně nekoupíte lahev vlastně ve Španělsku, když jste Čech. Prostě potřebujete mít tady takovej jakoby něco jako trvalý pobyt v podstatě, aby vám ji prodali. Takže když máte možnost a vidíte někde a jezdíte hodně Španělsko, tak se vyplatí prostě si koupit španělskou lahev, protože teďka tady můžeme normálně vařit, grilovat, topit a můžeme měnit lahve přímo ve Španělsku a nemusíme se strachovat, že by nám
došel plyn, případně plyn. No a když už jsme u toho plynu, tak máme další vychytávku a to je, nechali jsme si vlastně udělat takovou jako rychlospojku na plyn, protože máme další vychytávku, což je plynový grill. Nicméně, vlastně tu rychlospojku my nemáme udělanou standardně vyvedenou ven, jak vidíte často prostě doma na karavanech, ale vlastně jako chlapíci z auto Sutner, tak nám poradili, že říkali, hele, nevrtejte si do karavanu, nedělejte tam další díry. Ta rychlospojka se dá vlastně jako přidělat normálně takhle jako na to potrubí a máte ji přímo tady, takže to prostě jenom odděláte, vezmete kábel, normálně se to tam takhle zacvakne, cvak a normálně pustíte plyn a hotovo, prostě všechno vyřešený, prostě jednoduchý jak facka. Navíc, já mám ještě jednu vychytávku tady. No a další taková drobná vychytávka, kterou tady mám vlastně k ty rychlospojce, tak jsem si nechal vlastně vyvrtat tady díru do té podlahy, takový ty jako mini garáži, to znamená, že jsem schopnej vlastně tu plynovou hadici protáhnout skrz takhle karavan a normálně si zavřít tady tenhle ten kryt a mít prostě připojený plynový grill a mít vlastně jako všechno pozamykaný, když je potřeba. Což je taková mini vychytávečka. Tak další vychytávka, která se týká tohle z toho plynu, jak jsme si říkali, tak je, pořídili jsme tentokrát plynový grill, protože prostě občas se stávalo, že v kempech ta přípojka na elektřinu jako nebyla úplně dobrá, nebyla spolehlivá. Navíc ten elektrický grill je prostě strašně pomalý. Když jsme na tom chtěli udělat rybu nebo něco takového, tak to trvalo věčnost prostě ogrillovat rybu. Tak jsme si řekli, hele, vyzkoušíme prostě plynový grill. Vybrali jsme takovýhohle prcka, malýho. A dneska bude premiéra, no. Dneska to vyzkoušíme, uvidíme, jaký to bude, takže to byla naše volba. Jestli vy máte nějaký, používáte nějaký plynový grill, máte nějakou oblíbený model nebo něco podobného, tak dejte vědět do komentářů, protože my jsme docela jako zápasili s výběrem. Úplně jsme jako nevěděli, co pořídit, aby to bylo vhodné do karavanu, nezabíralo to moc místa, a zároveň se na tom jako rodina ogrillovala. Prostě dejte vědět, jo? No a další naše vychytávka je, pořídili jsme vlastně pro děti takovej malej stůl, rozkládací, teleskopický a zároveň dvě takové jako menší židličky, protože prostě u toho našeho stolu úplně to jako není stůl pro čtyři. Zároveň nechtěli jsme kupovat ty obří židle, které máme my, protože jsou prostě jako těžký a sami jako si nejsme úplně jistý, že je vlastně jako chcem vůbec jako mít dvě teďka vozit, když víme, že jako s váhou to je trošičku jako na štíru. Tak jsme koupili takovýhle malej stůl a takovýhle malý židličky, který když jsme jako kupovali, tak jsme si říkali, hele, to jsou takový jako pro děti, to nějak jako zvládnou, to je v pohodě, pro děti fajn. Nakonec teďka jsme na tom seděli i my několikrát a vlastně jsme přišli na to, že samozřejmě není to pohodlný jako klasická naše velká židle, nicméně i tyhle ty židle, že jsou prostě vlastně pohodlný dost a vemte si, že zabírají třetinu místa, možná váží třetinu váhy. Takže dokonce přemýšlíme i o tom, že bychom prostě vyměnili naše velký židle a měli prostě čtyři tyhle ty malý, protože prostě váhově je to úplně někde jinde, takže jsme docela jako spokojení. Ten stůl, který jsme koupili, tak to je nějaký front runner teleskopický něco. Dometic front runner. No není to už taková jako hitparáda, musím říct, protože on má takový jako problém, že on se nějak snadno jako rozkládá, prostě takže když na něj děti jako chytnou, tak se jim to jako má tendenci prostě celý jako složit nebo rozložit. Ale je malej a super lehký. Je to prostě nějaký jako hliník, takže že teďka máme takovýhle jako dva stoly, čtyři židle. Docela dobrý. Uvidíme, jak to bude fungovat. Tak další vychytávka, tentokrát už vevnitř v karavanu. Tak je, my jsme si tady nechali vlastně přidělat další dvě zásuvky, protože v té naší části, v tom našem karavanu, tak prostě když chcete tady pracovat vzadu nebo tady něco dělat, tak jediná zásuvka je prostě nahoře u skříní a tady pod stolem vlastně jsme neměli nic. Teďka tady máme dvojzásuvku, protože naše další vychytávka je vlastně externí monitor. My teďka to máme udělaný tak, že vlastně já pracuju a Veru pracuje taky na cestě. A potřebovali jsme mít prostě jedno místo, vlastně takovou jako plnohodnotnou kancelář. Takže jsem právě potřeboval, aby jsme tady měli zásuvky, normálně monitor a aby se tady dal prostě připojit, prostě počítač, aby tady člověk mohl pracovat. Takže jsme si tady nechali udělat takový držák, namontovali monitor. No, pracujeme vzadu v karavanu. A docela dobrý, ne, Veru? Jo, je to super. Veru je spokojená, tak je to super. Takže máme další takovouhle vychytávku. No a další karavanovou vychytávku vám přináší Kempiri, sponzor tohohle z toho videa. Kempiri nově nabízí ke každé rezervaci novou službu zvanou půjčování bez obav.
To znamená, pokud máte takové ty začátečnické obavy, spučování karavanu nebo obytného auta, tak tohle je služba právě pro vás. Díky téhleté službě si můžete vyzkoušet ovládání obytného auta v Praze v Campery Base úplně zdarma, anebo máte jistotu vrácení celé částky v případě, že svoji rezervaci zrušíte do 48 hodin od vytvoření. No a v případě, že by majitel vozu vám zrušil rezervaci 30 dní před vaší dovolenou, tak vám Campery automaticky pomůže najít alternativní vůz a v případě, že ho nenajde, tak dostanete celou částku zpět v podobě voucheru. No a na závěr tahle služba nabízí linku, kde vám pomohou vybrat auto přesně podle vašich představ, pojištění storna kvůli nemoci, anebo pojistku All Risk, která za vás zaplatí až 90% vratné kauce v případě pojistné události. Pojištění All Risk je v přípravě a bude dostupné velmi brzy. Takže jestli jste snili o tom si užít dovolenou v obytném autě a měli jste nějaké obavy, tak teď už fakt mít nemusíte. A nezapomeňte, stále platí náš promokód RV Rodina, který když použijete v rámci vlastně košíku pro veškeré rezervace na Campery, tak dostanete slevu 1000 Kč z ceny rezervace, takže určitě nezapomeňte otestovat, vyzkoušet, použít. V případě, že to nevyužijete kód vy, tak klidně sdílejte s vašimi přáteli, s rodinou a dejte vědět do dolů komentářů, pokud jste si vybrali nějaké auto a pomohli jsme vám ušetřit 1000. Tak jdeme na další vychytávku. Tak další naše vychytávka je tady z kuchyně, protože celý čas, co jsme jezdili, tak jsme pořád řešili, co s dožema, kam je uklidit, přece jenom tenhle ten dlouhej se do šuplíku nevejde a prostě nás to pořád jako nám to nevyhovovalo. Tak jsme si říkali, že by bylo fajn si pořídit takový magnetický držák a v podstatě tady do karavanu se ho přilepit a prostě používat ho na ty nože. Ale nastal problém. Na x českých e-shopech jsme ho začali hledat, prostě buď to je drahý, nekřesťansky těžký a vlastně do karavanu si myslím, že je nepoužitelný, protože když to sem přilepíme, my jsme to nechtěli samozřejmě do té stěny vrtat, tak by to taky mohlo spadnout. Takže našli jsme, měli jsme dokonce doma asi 3 držáky, které jsme si objednali a prostě vždycky to bylo těžké a museli jsme ho vrátit. No ale nakonec jsme skočili na Amazon a našli jsme tam tenhle ten držák, myslím, že 12 euro něco takového stál. Je nekřesťanský lehký, má asi nějakých 200 gramů. A prostě je přilepený, drží to a perfektně to funguje. No a když už jsme byli na tom Amazonu a pořídili si tenhle ten držák, vložili se ho do košíku, tak samozřejmě Amazon se chytl hned své příležitosti a začal nám nabízet další možnosti, které bychom v kuchyni mohli využít. Takže jsme přišli na to, že i takovýhle držák do kuchyně, na tenhle ten papír kuchyňský, se dá pořídit s tím, že opětovně váha 0,0 nic. Je to tam zase přilepený a prostě už s tím jezdíme nějaký tady pár dnů a drží to. Tak další kuchyňská věcička, kterou tady máme, tak jsme pořídili na vaše doporučení V60, vlastně nějaký filtr od firmy Hario. Vlastně my máme dobrý kafe, my máme rádi dobrý kafe, takhle na cestách. A tak jsme si to nejdřív vyzkoušeli doma, jestli to vůbec jako je dobrý, jestli to funguje v pohodě všechno. Doma dobrý, tak jsme si řekli, hele, to je vlastně docela jako dobrý řešení, protože ten filtr jako takovej, tady tohle je plastový, to je fajn, to se nerozbije. Jediná nevýhoda, že ta konvička je skleněná, takže si na to musíme dávat bacha, ale vlastně to kafe, který z toho jako leze, tak je fakt dobrý. Takže teďka jezdíme prostě a filtrem kafe. A další věcička, kterou jsme pořídili pro tuto sezónu, tak je takovejhle malej AirTag, se to jmenuje. Je to zařízení od Apple, to znamená, myslím si, že to vyžaduje, abyste měli prostě iPhone nebo nějaký takovýhle zařízení od Apple. A je to vlastně takovejhle malej knoflík, který funguje tak, že vy ho vlastně jako strčíte někde, například do karavanu, že jo? Nebo třeba do auta, nebo si to dáte na klíče a vlastně díky tomuhle tomu zařízení vy jste schopni potom to zařízení najít. To znamená, kdyby se něco stalo a prostě jste ztratili klíče, nebo vám někdo vzal karavan, s ním někde odjel, tak jste schopni vlastně jakoby to zařízení, díky tomu zařízení tyhle si věci najít. Funguje to tak, že když kolem toho zařízení projde nějaký jiný člověk vlastně s iPhonem nebo s iPadem, s něčím podobným, tak si ty zařízení prostě vymění nějak jakoby svoji polohu. A prostě vy se to dozvíte a jste schopni to jako najít. Takže to je za mě docela jakoby šikovná věcička, kterou jsme pořídili. Máme 4 kusy a aktuálně teďka to používáme tak, že jeden máme v karavanu, druhý tenhle ten AirTag máme normálně v autě, to znamená, máme to jako skovaný, aby to nebylo jako lehce nalezitelný a vlastně jsme schopni kdykoliv na mapě vidět, kde je auto, kde je karavan. Takže takovej malej tip, AirTag, jo? Tak šup s ním do naší tajný skryše. Šup. Tak další vychytávka, kterou asi patrně předpokládám nebude skoro nikdo z vás znát, ale je to Steam Deck, což je v podstatě, dalo by se říct, takový jako mini počítač,
jako hodně mini počítač, ve formě vlastně jako herního zařízení, který prostě jste schopni si takhle vzít normálně jako na cesty, v karavanu, nic to neváží a přesto je to docela jako výkonná věcička. No a já to používám tak, že vlastně když jsem doma, tak si normálně můžu zahrát prostě nějakou hru, prostě když mám čas, normálně na televizi, na konzoli nebo na počítači. A prostě když jsem na cestách, tak nic z toho nemám a přesto mě baví si občas prostě na půl hodinky jako se zrelaxovat a vypnout hlavu a prostě zahrát si nějakou hru. A na tohle je prostě Steam Deck úplně geniální. Normálně tam máte hry, prostě které hrajete na počítači a prostě hrajete na takovýmhle malým displeji s takovýmhle ovládáním. Takže za mě jako Steam Deck, pokud prostě vás zajímá trošičku, máte rádi hry, jste hráči, tak Steam Deck může být docela zajímavá alternativa na hraní na cestách. Tak pojď sem ty prcku. No a další věcička, bez které už taky nevyjedem, je prostě externí baterie, kterou vozíme společně se solárním panelem. Protože prostě nikdy nevíme, kdy vyjedeme někde, kde třeba nebude elektřina, nebo budeme chtít být na divoko 1, 2, 3 dny. Nikdy prostě nemáme plány, tak tyhle věci prostě neplánujeme, tak chci mít jistotu, že prostě máme s sebou nějakou zásobu energie a zároveň můžeme přes solární panel prostě dobíjet, když bude sluníčko. Takže to beru taky takovou už jako skoro prostě jako nezbytnost pro naše cesty, takže to je další věcička, která v této sezóně je náš společník. No a úplně na závěr, tady máme věc, kterou jsme ještě nevyzkoušeli, ale máme ji tady skovanou. A to je tady, si vozíme paddleboard. Zatím je tady skovaný, ještě jako nenafouknutý. Těžký je to jak čert, takže doufám, že když se s tím tady vozíme přes půl světa, tak si taky zajezdíme. Nicméně rozhodli jsme se, že chceme mít něco, co budeme mít v podstatě na ježdění, když přijedeme někde k moři, bude klídek nebo k nějakému prostě jezeru, tak ať si děti mají na čem zablbnout, tak jsme si řekli, že nějaký do auta bude dobrý, akorát, že zatím, kde jsme byli, tak buď bylo moře jako hodně neklidný, nebo prostě bylo moře jako daleko, byli jsme prostě daleko od pláže, takže se nám nechtělo prostě to dávat dokupy, že doufám, že ještě bude další příležitost, ale paddleboard nám přijde jako fajn s dětma, takže jeden si našel cestu i do našeho karavanu, no. Tak jo, přátelé, tak to jsou naše vychytávky pro tuhle tu sezonu. Ještě máme jednu karavanovou vychytávku. Mini vychytávečka. To je perfektní. Máme takovouhle střelikonovou obracečku na maso na grill. Jo. Nejlepší. Sice to stojí asi 500, ale jo. Kupte si to, protože to je prostě pecka. Jo, to je pravda. Máme jednu doma, museli jsme koupit do karavanu, protože minulý rok jsme přeci koupili nějakou od kempingazu, takovou tu obyčejnou prostě. Jo. To je úplně o ničem, tohle je super. Tohle se na grilování perfektní. A takže to je taková bonusová, jde se grilovat, že? Jde se na masíčko. No, takže přátelé, to jsou všechny naše vychytávky, které jsme si pořídili na tuhle sezonu, které nám mají zlepšit, nebo řekněme zjednodušit ten život a prostě, aby jsme měli nějakou zábavu na cestě. Určitě bych chtěl vědět, co vy jste si pořídili, nebo co pořizujete, nebo co zvažujete. Prostě nazdílejte nějaké vaše zkušenosti, vaše vlastní karavanové vychytávky, protože prostě je to docela dobrá inspirace. No? Dejte vědět určitě do komentářů a díky, že cestujete s náma. Hádám, že to úplně nepůjde vidět na té kameře, ale taková jako malá stíná stránka španělská. Je to, že teďka tady přišel fakt jakože velký vítr, normálně to tam prostě fučí, tady v kempíku je to docela v pohodě, ale normálně je tady oblaka prachu, prostě tady je takovej prašný mrak úplně nad tím kempem, nevím, asi to není moc dobře vidět, nicméně to je jako neskutečně prašný tady. Tak pokud jste jako hodně citlivý na prach, tak zrovna tady se vám jako nebude líbit teďka. Je to tady suchý, no, hodně. Počkej, Kubičkovi a Kubiček Julince. A? Kubo, máme ještě něco malé. Zrovna mi Veru říká, že bez vysavače ne, že? Nám tady začalo prostě hrozně foukat prach. Je vysavače v pozoru, no, marné. Hrozný. Bez vysavače nikam nejezdíte. Oj, někdo si to vezme prostě nějakým smetáčkem a je to. Ten prav to nevysáhají smetáčkem. To je pravda, no. To bude blbý, jo. To je blbý. Ještě kudy. Jde mi pešek, až tohle pešek. Jezenku. Dneska máme jinak lenoška den, že? Polenošíme, ne? Zkusit jako tady
poflakujem, co? Pojedem pak do města. Pojedem. Do Nerchy se podívat. Pojedem do Nerchy, to bude super, to bude dobrý. Má to být hezký městečko, tak aby jsme tady dneska jenom jako furt nevychytávkovali a neukazovali vám takový nějaký věcičky, co jsme si nakoupili, tak si pojedeme i podívat do Nerchy, nějaký výlet hezký, že? To je dobrý. Tak co, Kuby, už jdeme? Já. Jdeme do Nerchy. Do turistického městečka se podívat. Mělo by to být fakt pecička, mělo by to být hezký. Nějaký známý, prostě nějaká známá vyhlídka je tam. Tak všichni nám to doporučovali. Tak uvidíme. Doufám, že tam najdeme něco hezkého. A jen tak se tam asi jako pomrcasíme, že? Tak jsme v Nerše a musím říct, že tyhle z ty malý městečka španělský prostě nemůžete nemilovat. Buď tady máte takovýhle uličky, kde se sotva vejde jedno auto, takže tady se neparkuje. A nebo zase prostě auto vedle auta, že? Veru. Tady se vůbec nedá kam zaparkovat. Tady prostě zase nebylo kde parkovat. Dokonce ani velký parkoviště jsme nenašli někde tady u města. Ne. Jako nebyli jsme přímo úplně v centru, protože nám to přišlo jako na hulváta malinko. Takže jsme prostě 3-4 minuty jako pěšky od centra. A tady prostě není. Hrozně. Oh. Jo, tak prostě vypadá to všude. A vypadá takhle. Narvaný uličky prostě jedno vedle druhýho a ty auta se prostě nehnou. Ty auta se nehnou, prostě stojí tak přikovaný, prostě to tady necirkuluje. A ještě jednou prostě jako vemete toho fleka, tak je lepší nikam už nejezdit, ne? Protože už příště takovýhle místa nenajdete, ne? Tak přátelé, jenom jsme sešli tady k promenádě a to je bomba. Sledujte, co tady je. Jako tím je Nercha hodně proflákla, že tady mají prostě nádherný pláže. A je vidět, že ten písek je takový jako hrubozrnej a to moře je prostě takový, no nádherný, nádherný je to tady. Plus všude ty skály, že? Vidíte to? Super, super, moc pěkný. Je to tady vlastně, ta oblast je známá tím, že u Nerchy je nějaký velký komplex jeskyní, snad nějaký největší ve Španělsku, nebo nechci přehánět, možná v Evropě. Tam se nakonec podívat nejdem, ale je to tady, takže jestli jste jako do jeskyní a podobně a máte rádi tyhle ty věci, tak u Nerchy by něco mělo být takovýhle. No a Nercha a vlastně taková ta La Herradura nebo to Torre del Mar, že? Tak to jsou takový jako vesničky, městečka tady na tom Costa del Sol, a kde vlastně jezdí normálně Španělé, prostě na dovolenou. Tak jsou to takové jako dovolenkové destinace a je to tady jako vidět na těch městečkách, že? Je vidět, že tady je prostě jako... Jako obecně Španělé hrozně cestujou. Oni jsou národ, no, ale, prostě... Ale po Španělsku hlavně, no. No jasně, no, ale jsou národ jako víkendářů. Přesně. A víkend prostě teda hned někam jedou, což je super. Přes týden na pláž, večer, po pátý, na pláži a na víkend šup prostě do nějakého kempu nebo vyrazit do někde prostě do nějaký, jako do nějakého apartmánu, no. A jezdí, no. A tady na jich jezdí ty Madridos, že? Takže tady, no, se dovolenkujou Španěláčci. Zrovna jdeme po takový ty promenádě, za náma je prostě taková promenáda, jako nepromenáda, protože tady nemáte přímo moře, ale máte vlastně tady takovýhle jako vyhlídky, ze kterých vidíte normálně na pláž, skály a podobně. A takhle to tady vypadá, prostě. Vlastně pláže jsou tady dole, v Nerše. A všude skály takhle. No a nebo druhá skupinka, kterou tady najdete, tak jsou... Buď jsou takový ty expati, no. Hlavně Angláni, že? Který tady prostě odešli do důchodu, kupují tady apartmány. Takže prostě teďka jsme potkali, jste tady slyšeli jenom angličtinu v podstatě. Nevím, jestli jsi z toho všimla? Nevšimla jsem se. No, prostě tady chodíte a naproti nám jsou to sami Angláni. Což víme, tady na jihu se jim líbí. No. Takže jsou tady úplně jako takový komunity celý. Nám se tady taky líbí. No, jako ne, asi bychom si tady zvykli, že? No. Ale Torre del Mar se mi líbilo víc, nebo líbí víc. Ještě nevíme, ještě nekřič. Uvidíme. A je to hlavní náměstíčko, Nercha, že? Docela hezký. Vlastně tady všude dokola různý kavárničky a podobné obchudky.
Vypadá to jako úplně normální, obyčejný prostě náměstíčko. Až na to, že to není tak úplně normální náměstíčko, protože je to, jmenuje se to Balkon Evropa, nebo Balkon do Evropy, nebo jak to nazvat. A vypadá to takhle. No, tak přátelé, to jak to je nercha. Takovýhle náměstíčko tady, takovýhle balkonek s nádherným výhledem. Moc pěkný výhled, no. Mimochodem jsem si všiml, když jsem se tady takhle lehce proletěl, že je tady obrovitánský parkoviště, samozřejmě. Samozřejmě. Tak jsme to malinko podcenili, stojíme někde jinde v uličce, ale to nevadí. Všechno dobře dopadlo, ne? Myslím si, že jako v sezóně to tady musí být, teda si snad vystojíte frontu, abyste se mohli dotknout tady zábradlí a kouknout se dolů z útesu. Protože je to jako fakt hezký. Ale i takhle, když je mimo sezónu, tak je tady lidí prostě strašně, že jo. Jako musím říct, že ty městské pláže v Nerše, tak to je jako, to je úplně jiná kategorie, teda musím říct. To jsem ještě jako neviděl ve Španělsku nikde, tohle to je fakt pěkný, zajímavý, hodně zajímavý. Tak Veru, ukáž to torichas. Torichas? Torichas. Ukážem typický španělský toto. Jo, to chtěla Veru. To je takový španělský to. Srdíčko chtěla Veru, ale já jsem tam viděl tohle to. To je... To je normálně nějaký chleba. To je normálně nějaký chleba. A říkají tomu torichas. Je to něčím jako plněný. A je to jenom ocukrovaný. Nesmažený chleba s cukrem. No počkej, ale vevnitř je puding. Hele. Ježíš, to je dobrý, Veru, ale... A ochutnej tohle, víš, jak to je dobrý? Jestli budete ve Španělsku, jak se? Torchetas? Torichas? Tak, no. Jsem to zapomněl, ale před chviličkou jsem to říkal. Musíte vyzkoušet, to je hrozně dobrý. Já mám radši prostě, že to suchý, když to víš. No tak jo, tak to byla instantní nercha, že? Doufám, že se vám to líbilo, přátelé. Bylo to pěkný. Nám se tady líbilo, takový krátký výlet. No a doufám, že se vám líbilo a trošku vás inspiroval náš seznam všech možných chytávek ke karavanu na tuhle sezonu. Pokud jsme vás něčím inspirovali nebo vás něco zaujalo, nebo máte nějaké vaše vychytávky, určitě nám dejte vědět dolů komentáře, protože sami jsme zvědaví a sami jsme prostě vždycky otevření nějakým dobrým nápadům, něco, co bychom chtěli vyzkoušet, něco, co bychom vyzkoušeli, tak určitě dejte vědět. No a nezapomeňte ladit příští víkend v 10 a čeká nás, vlastně nemáme kemp zabukovaný a zatím nevíme, kde budeme minimálně 2 dny kempovat, protože celý Španělsko má prostě prázdniny, Španělé jedou prostě kempovat a kempy prostě nejsou. Takže to bude hodně dobrodružný, vůbec nevíme, co se bude dít, jak to dopadne, takže určitě laďte v sobotu v 10, ať zjistíte, kde vlastně skončíme. Sami ještě nevíme. Tak asi někde určitě, jo? Asi jo, něco najdeme. Asi to nepotáhneme domů. Ale minimálně to bude dobrodružný, jako vždycky.